Je, tohle vypadá zajímavě, to si potrhnu. Do prdele. Danny? Jerry? Co to máš na sobě, Danny? Kostým, Jerry. Na co kostým? Přestrojení. Přestrojení za co? Nevím, co to má být, Danny. Je to strom. Strom? Jo, strom. Nevypadám jako strom? Ne, nevypadáš jako strom. Vypadáš jako debil. Sundej si to. Ne. Máme noční zátah. To ale neznamená, že musíme vypadat jako debilové, Danny. Nebudeme debilové. Budeme stromy. Máme noční zátah. Když je noční zátah, můžeme jít normálně. A proč? Protože bude kurva tma, Danny. Když je tma, nemusíš být strom. Ty můžeš být ty a já můžu být já. A víš proč? Protože je kurva tma. Ne. Budeme přestromnění. Kurva fajn. Tak já budu netopír. Jo? Jo, netopír. Máš s tím problém? Umíš lítat? Ne, neumím. Tak nemůžeš být kurva netopír, Jerry. Budeme strom a strom. Běž se namaskovat. Tak. Já jsem strom. Jseš perfektní strom. Budu javor. No. Já budu borovice. Máš na sobě listy. No a? Nemůžeš být borovice, když máš na sobě listy. Tak budu smrt. Danny, kur... Víš co, Danny? Jsi perfektní smrk, Danny. Díky, Jerry. Tak jo, půjdem. Máš klíče od auta? Pojedeme autem? Máš tam lepší nápad? Ne, jenom si myslím, že když pojedeme autem, tak je nám to maskování k ničemu. A proč? Už jsi někdy viděl strom řídit auto, Danny? Ne. Tak vidíš. Zvedej se. Půjdeme pěšky. No prdele. Máme noční zátah, šéfová. Já vím. Maskujeme se. Maskujete. Jo. Jsme stromy. Jste idioti. Můžu vám ukázat svoji větev? Nechci ji vidět, Danny. Ale vážně nechcete? Jediné, co chci, je, abyste to zase nepodělali. Tady vám vedu posilu. Posilu? My nepotřebujeme posilu. Přesně tak. Jediný, kdo tady potřebuje posilu, je on. Protože on je jeden. A my jsme dva. Jo, Jerry to řekl úplně přesně. Najděte mu posilu a nechte nás pracovat. Tohle je Bobby. Bobby je nováček a je vaše nová posila. Konec argumentace. Čeho? Argumentace. Nerozumím. Nemusíte tomu rozumět, detektive. Jen mlčte. Tak fajn. Takže, jak jsem řekla, Bobby je vaše nová posila. Rozumíte? Ne, nerozumíme. My nepotřebujeme posilu, parťáci jsou dva. Jo, s ním budeme tři. Jo, ale parťáci jsou vždycky dva. Jo, parťáci jsou vždycky dva. Jo. Jako my. Přesně, kdyby jsme byli tři, tak by jsme byli třeťáci. Ticho! Stromy přece nemluví, ne? Ještě slovo a seberu vám zbraně. Můžu vás pozvat na večer? Nechce vidět tvoji večeři, Danny. Seznamte se a vemte ho do akce. Držobo, já! Držobo! Takže, já jsem detektiv Smrk a tohle je detektiv Javor. No, ale jsme v přestrojení. Pravý jména ti řekneme až v civilu. Přesně, Jerry. Díky, Danny. Umíš mluvit? Fajn, tak držobo. Přesně, Jerry. Jestli s náma chceš jít na noční zátah, musíš vejít strom. Ne, to kurva nemusí. Tak fajn, dobře, dobře. Fajn.
musíš být něco, co nás doplní. Doplní! A to je jako zas co? Budeš šiška. Šiška? Už jsi někdy viděl javor s šiškama, Denny? Tak může být smrková šiška, moje šiška, a ty budeš dub? A seženeš si žaluda. Jedinej blízko dostupný žalud si tady ty. Jo, chceš tady, vole, ponižovat moji autoritu? Jerry? Nechováme se vůbec profesionálně, Denny. No to teda ne, no, Jerry. Schovej tu zbraň. Tak fajn. Fajn. Umíš řídit? Fajn. Budeš řídit Jerryho auto. No to teda ani hovno! To teda kurva bude! No to teda kurva ani ne! Kurva. No prdele. Kurva. Tak. Jdeme na to. To je kurva fakt, Denny. Hele, mladý. Jestli chceš být policajt, musíš být ostrej chlap. Když chceš být ostrej, nemůžeš být tupej. Protože když seš tupej, tak seš... Tak seš v prdeli. Chtěl jsem říct mrtvej. Ale když seš mrtvej, tak seš přece taky v prdeli. Jo, to má detektiv pravdu. Jo, většinou ji mám. Teď drž hubu a poslouchej. Hele, takže já a detektiv Javor půjdeme tam tím směrem. A kdyby si viděli nějaký podezřelý osoby tam tím směrem, zatrup. Jasný. Fajn. Dobrý. Jdeme pryč. Kraxna zasraná. Zatrup. Kdyby něco, zatrup. Co to kurva děláš, Denny? Přestaň kurva máchat těma rukama a řekni mi, co chceš, blbečku! Do prdele! Přestaň! Přestaň! Co to má být? Tady znamení! A co mají kurva znamenat? To nesmíš vědět! Jsou tajný! Ale ty znamení musíme umět oba, Denny! Slouží k dorozumívání, chápeš to? Do prdele! Tak jsme tady. Kde tady? Co to je? Místo zásahu. Místo zásahu? Jo. Děsivý, že? Jo, je to kurva děsivý. To teda jo. Jo, je to hodně děsivý, málem jsem se posral. Je to dům, Denny. Je to dům uprostřed města. Je to tak, Jerry. A my jsme kurva převlečení za stroby. Geniální. Ten zásah není v lese. Ne, Jerry. A proč teda vypadám jako strom? Protože se maskujem. Maskování stromu je na hovno! Maskování stromu je na úplný hovno, když máme zásah v domě! Měl jsi vymyslet něco lepšího! Cokoliv by bylo lepší! Mohli jsme si dát na hlavu akvárko a dělat, že jsme kosatky! Nevím, co znamená kakatka, ale jestli se ti něco nelíbí, můžeš jít do auta a já si to tady vyřeším sám! No, sám, sám! Takže velký detektiv Denny by si to vyřešil sám! Sám si úplný hovno! Ty jsi hovno! Sekundu! Kurva, Denny, je to v prdeli, prozradil jsi nás. Kdyby se schoval jako strom, že nikdy by se to nestalo. Do prdele. Co se kurva stalo, mladej? Někoho musel vidět, koho jsi viděl? Řekneš nám to na služebně. To je kurva, ale zastraná akce, která je úplně dojezd.
střelil si ho do hlavy, proč? Jak to mám kurva vědět? Ale když někoho střelíš do hlavy, to přece musíš vědět, proč? Když jsi zastřelil puflíka, taky jsem se tě neptal, proč to udělal? To byla zasraná čivava, Denny, tohle je živej policajt! Ne, není živej, je mrtvý! A kvůli komu? Kvůli tobě! Prdele! Kurva! Co to kurva děláš? No, vyndat z auta! Jo, dobrý nápad, necháme ho tady ležet! Ne! Vyndáme ho z auta, abychom ho mohli naložit do kufru a zmizíme, tak se hni ty pečko plná pejp! Ty ses neposral, pane Já se poseru, Denny, a víš proč? Protože mám v autě mrtvýho fýzla! Kurva! Tyhle práce, zastraná! Chytni ho za nohy. Jak ho mám kurva chytit za nohy, Jerry? Počkej, já si ho vezmu a pak si ho chytni za nohy. Tak jo. Pojď, Jerry, jdeš borec. Kurva, hezky. Chytni ho do piče. Mám ho kurva. Neboč. Položil na zem. Kurva pruser. Není to dobrý. Dobrý! Je to kurva v prdeli! Hodíme ho do přehrady. Hodíme ho do nemocnice. A proč? Stejně jsme si ho nechtěli nechat. Nemůžeš házet policajta do přehrady, Denny. Nemůžeš to dělat normálně a zcela určitě to nemůžeš dělat, když vypadáš jako strom. Šéfová nám zase sebere zbraně. Vezmou nám toho mnohem víc, Denny. Co třeba? Třeba svobodu. Protože víš proč? Budeme sedět. Budeme v base lízat čuráky lidem, který jsme tam dostali. To budeme dělat! Ne! Ne! Já ne! Já se zabiju! Ne! Jestli se zabiješ, tak tě zabiju! Kurva, nech toho mě, já jsem, kurva! Kurva, málem si mě sejmul! Normálně si do mě vystřelil! Omluv se mi! Ani hovno! Kop se volantu, jdeme zachránit Johnnyho!